Vítám tě u dalšího videa. Minule jsme se mohli společně vidět na představení Škody Fabie RS Rally 2 v Mladé Boleslavi. Byl to skvělý den a doufám, že jste se užili stejně jako my z videa. A dneska jsme vyrazili na testování Škody Fabie RS Rally 2. Nebudeme řídit, budeme se vozit, o to si myslím, že to bude mnohem větší zážitek. A nebude to jenom o testování Škody Fabie RS Rally 2, ale čeká nás tady spousta dalšího programu. Takže jdeme na to. Tak, konečně se vrhneme na technickou pasáž. Ahoj Honzo. Ahoj. My jsme se viděli už v minulém videu a já jsem řekl, že nechci točit s nikým jiným než Honzou, protože jsme se minule tak rozkecali, že bychom tam byli podle mě ještě doteď. Teďka po naší pravé straně stojí úplně holá karoserie. Co nám o ní můžeš říct? Co se tam událo nového? Co tam je za novinky oproti starší generaci? Tady jde krásně vidět, jak je ta karoserie odstrojená, že se můžeme podívat na ty detaily. Mm-hmm. Když jsme začali dělat tohle auto, tak jsme měli nový model, s kterého jsme začínali, ta Fabie 4. generace, která má novou platformu koncernu Volkswagen, mm-hmm. což pro nás byla velká novinka, protože předchozí R5 i S2000 i vlastně poslední VRCčko jsme dělali na stejné platformě. Mm-hmm. A tady ta platforma je jednak větší a jednak používá daleko lepší materiály, některé velice vysokopevnostní, to znamená pro nás daleko jednodušší. My jsme pro tohle auto poprvé použili metody, které jsme použili i v minulosti na optimalizaci podvozku, co se týče únosnosti. Mm-hmm. Takže tady to auto je daleko lépe spočítáno a navrženo a i během toho testování se ukázalo, že životnost a tuhost té karoserie vydrží daleko víc než na předchozím modelu, mm-hmm. což si myslím pro ty zákazníky bude zásadní, protože jasně. po těch závodech nebudou muset trávit čas tím, že budou opravovat tu karoserii, ale budou prostě revidovat ty běžné díly a auto bude nachystané na další závody. A ono se i dost říká, nebo jestli to říkali, že to auto je mnohem hodnější na té trati. Je to tak? Říkají, že to auto je stabilnější. Myslím si, že to je hlavně kvůli tomu, že máme větší rozvor. Asi o 9 cm, což je jakoby v rámci těch aut hodně. To auto tím, jak je jakoby, hlavně dole širší, tak máme víc prostoru si hrát. My máme některé komponenty, které jsou pravidlem určeny, kde je můžeme dávat, ale tím, že to auto je trošičku větší, tak máte mnohem víc prostoru. Víc hrát, kde posouvat a tím jakoby optimalizovat těžiště, jednak, aby jsme ho dokázali dát dolů, ale jednak, aby jsme dokázali třeba ty věci víc k sobě a tak dále. Uh-huh. My se můžeme podívat na jednu věc, která vlastně na tom závodním autě nejde vidět, to jsou tady ty pěny. Uh-huh. My vidíme na normálním autě tyhle, ale tyhle jsou přikryty tím karbonovým krytem uh-huh. a vlastně ta pěna je od sem až po ten vnější plech. To znamená, že v případě nárazu toho jezdce chrání jakoby relativně hodně tlustá pěna, která pobere tu energii toho nárazu. To si mi říkal vlastně už při představení, že se klade mnohem ještě větší důraz na tu bezpečnost toho pilota. Protože samozřejmě ten sport se zrychluje, čím se zrychluje, tím je to víc nebezpečné. A vím, že si mi říkal, že jste hodně kladli důraz na bezpečnost toho jezdce a celé té posádky. Je to tak a vlastně tohle je jenom jeden z těch prvků, který k tomu přispívají. Mm-hmm. Super, tak jdeme se pát dovnitř a půjdeme se pát rovnou na auto? Pojďme. Tak jdem. Dorazili jsme do takového hračkaství pro chlapy, protože tady je vystavených spousta komponentů z nové Fabie RS Rally 2. Tady máme dokonce i starý motor, že? Tím celý exponát vlastně začíná. A když se posuneme pohromadě a spoustě dílech dál a dál, tak tady máme úplně nový motor. Čím je unikátní oproti tomu starému? Čím se líší? Pracovali jsme tak na to, aby jsme komplexně ten motor vylepšili. Mm-hmm. Jednak máme nový základní motor, tentokrát je to s integrovaným výfukovým potrubím. Mm-hmm. To znamená, že ta lajna mezi hlavou a turbem je teďka menší, má jenom dva svobody oproti čtyřem na tom předchozím. Je to upravený vlastně sériový motor 2.0 TSI, která je v Kodiaku nebo v Octavii S. Ok, takže je to úplně ta samá hlava, ten samý blok, který je v Kodiaku a ano. je akorát uspůsobený na... Je předělaný podle toho, co nám vlastně dovolují pravidla. Tady ty díly jdou vidět potom jednotlivě rozebrané. Mm-hmm. Například tady jde vidět, že upravujeme nějaké věci toho spalovacího prostoru, sání a tak dále. Mm-hmm.
Co se hlavně liší u toho nového motoru, jsou vačky, protože tentokrát jsme poprvé použili systém VVT, to znamená, že dokážeme měnit časování v průběhu otáček motoru. Tím jsme hodně zlepšili průběh krotícího momentu a jezdci si to hodně chválili, že v nízkých otáčkách je ten motor o hodně svižnější. A tím pádem, když otáčky toho motoru klesnou, tak se to rychle vytáhne. A ten vývoj toho nového motoru trval cca jak dlouho těm inženýrům a tomu týmu? Zhruba 2 roky. 2 roky jste vyvíjeli ten motor a zase vlastně celé auto. Je to tak, je to vlastně vývoj celého auta, včetně toho motoru. Uh-huh. Tak vlastně začíná to tím, že nasáváme vzduch, je to sání teďka přepracované, dokážeme do toho motoru dostat ten vzduch jakoby pod větším tlakem, samozřejmě všechen ten vzduch musí potom tady tím restriktorem, který má průměr 32 mm. To je taky dané pravidly. To je dané pravidly. Uh-huh. Pak to jde do úplně nového turba, které je lepší zase z toho pohledu, že ty velikosti a ty jeho pracovní body jsou pro nás lepší než třeba to minulé turbo. Uh-huh. Ten vzduch potom jde do intercooleru, který díky tomu, že máme větší karoserii a víc místa, tak jsme dokázali dát větší intercooler nebo efektivnější intercooler. Je přepracované olivové hospodářství, aby jsme dokázali z trochu méně náplně, zase aby to bylo lehčí, aby jsme mařili méně výkonu. Máme přepracovaný průměr a klikovou hřídel tak, aby jsme vlastně dosáhli stejného objemu, ale za jiného poměru průměru a zvyhu. Zase, aby jsme snížili tření. Víceméně to jsou ty hlavní změny, ale těch změn je daleko víc. Je to hromada, je mi to úplně jasné. Tak tady máme nápravnice, brzdy, diferenciál, to všechno jste si úplně vyvíjeli? Je to tak, že víceméně, co tady na tom stole, jsme si vyvíjeli něco ve spolupráci s našimi partnery. Uh-huh. Ty díly, které tvoří to zavěšení, ramena, nápravnice, hlavy čepu kola, jsou všechno jakoby konstruovány u nás a vyráběny našimi dodavateli. Komponenty jako řízení, tlumiče, brzdy, diferenciál jsou zase vyvinuty pro nás našimi dodavateli a nějakým způsobem upraveny. Takže tady máme převodovku? Ano, převodovka, součást transmisí. Zase byla aplikovaná úplně stejná filozofie. Vyšli jsme z něčeho, co víme, že nám funguje, a hledali jsme, jak to vylepšit. Snížit váhu, zvýšit efektivitu, to znamená, snížili jsme tření. Tady oproti třeba tomu minulému modelu jsme snížili průměr tady těch ložisek a těsnění, a tím jsme snížili tření a zase ten výkon, který se vyrobí v tom motoru, se ho víc dostane na ty kola. Tady potom se dál můžeme podívat na vnitřnosti. Tady je rozebraný diferenciál, zase stejná filozofie, jsou to díly, které jsou podobné těm dílům z těch předchozích aut, ale jsou na ně aplikované naše nějaké poznatky. Třeba tady je vylepšeno mazání, kde vlastně tady jsou přidány ty kanálky a dírky, které má, může olej do těch vnitřností toho diferenciálu tím chladit a lépe mazat. Kardan polosy, zase stejný princip, snažili jsme se prostě to, co máme, co nám funguje, vylepšit. Jasně. Vy máte obrovské štěstí v tom, že přesně máte za sebou už dlouhé roky a hlavně spoustu prodaných kusů. Přesně tak. Spoustu aut, které vyhrály a spoustu aut, které vlastně jezdí za vody a těch informací je prostě hromada. Tím jsme začali, že jsme vlastně na začátku dali všechny na kupu ty informace, ať už o tom, jak s jakými díly měli třeba zákazníci problémy, jaké díly se třeba častěji prodávají, jakoby neúměrně vůči tomu zbytku, tak ty jsme nevytipovali, ty jsme se snažili vylepšit třeba víc. Máme spoustu dat, takže víme, v jakých podmínkách průměrně to auto jezdí. Jaké jsou rychlosti, jaké jsou teploty a tak dále, jak jsou maximální, minimální. Jo, rozhodně tohle je podle mě vážně úplně největší náboj a zbraň Škoda Motorsport, to, že máte ty informace a máte jich hlavně strašně moc od spousty uživatelů. Je to tak a je to vlastně ulehčuje to život pro ty rozhodování. Další nová věc, nádrž, změnili jsme výrobce, ale hlavně jsme změnili ten systém toho, jak se to palivo čerpá do motoru. Další nová věc je baterie. My máme předepsáno 8 kg minimální hmotnost baterie. My jsme splňovali to kritérium, ale za cenu toho, že ta baterie byla vlastně dovažovaná. A my jsme našli partnera, se kterým jsme vyvinuli baterii, která je na stejné váze, ale má o hodně větší kapacitu.
To je pro nás velmi výhodné, protože my nepoužíváme výkon motoru na to, aby jsme dobíjeli baterii. Další věc, na kterou jsme vylepšili od minulého auta, jsou extra lighty, které se používají při nočních zkouškách. A tentokrát jsme pracovali na tady těch extra lightech, které jsou pod hlavními světly a mají svítit do boku, takže když ten jezdec nejde přímo rovně, ale jede v nějakém směru, tak ať vidí, kam jde, nebo když odbočuje. Jasně. Když jsme vlastně změnili rozložení toho světla tak, aby fungovaly lépe. Uh-huh. Největší změna v interiéru jsou pak ty prvky toho, co ovládá pilot. Uh-huh. Tady je vlastně všechno přepracované. Nejmenší změna je ten displej, který má ten pilot před sebou, jasně, kde vidí hlavně tu informaci o tom, jaký rychlostní stupeň je a kdy má řadit. Uh-huh. Zásadně nové jsou tlačítka na volantu, uh-huh, kdy vlastně teďka ten pilot je schopný ovládat všechno, co potřebuje. Sám nemusí hledat, šahat vedle, jasně, sebe. A všechno má, prostě, má prostě před sebou. Ty nejdůležitější prvky jsou vlastně takto udělány, jako když drží ten volant, aby to dokázal bez přehmatnutí, uh-huh, ovládat. Dokáže tady ovládat extra lighty, dokážeme auto nastartovat, přepnout mod stage nebo road. Mm-hmm. Změna byla taky na tom central panelu, který je o hodně menší. Mm-hmm. Ty hardwareové tlačítka jsou pro ty nejnutnější funkce, aby když on jede a potřebuje něco nahmatat, ať on nebo spolujezdec, tak i v těch rukavicích to dokáže najít. Jasně. Pak tady máme dotykovou obrazovku, která vlastně mění svoje funkce podle toho, v jakém menu jste. Mm-hmm. Máme do ní integrovaný interkom, to znamená, v minulosti jste měl další krabičku, jasně, a musel jste jakoby nastavovat třeba hlasitost nebo přijímat hovor, mm-hmm, na tom interkomu. Dneska ten interkom může být kdekoliv a to ovládání je přímo tady. To je super. Máme tady nový displej, který je větší, samozřejmě pro tu posádku jednodušší, viditelnější ty informace. Je tady spousta věcí, která ta posádka si může během jízdy toho auta prohlédnout, popřípadě pokud by byl nějaký problém, dostat se do servisního menu a nahlásit inženýrům více tady těch diagnostických vlastností, uh-huh, hodnot senzoru nebo nějakých errorů, které ta jednotka vyhodnotí. Uh-huh. A úplnou novinkou je, že teďka ten displej má v sobě paměť, popřípadě se do něj může SD karta. A ta posádka, když skončí jednu RZ-tu a bude vědět, že ji pojede znova, tak si tu RZ-tu z té onboard karty dá do toho displeje a může se podívat tady na video, jak ji jela, zkontrolovat si ty poznámky, že to mají dobře, nebo, aha, najít zase někde, kde se můžou zrychlit. Super. Tak jo, konečně jsme se dostali ke kompletnímu autu. Co je podle tebe tady úplně to největší gro a ta novinka oproti té staré verzi? To, co člověk hnedka vidí, to je ta karoserie. Mm-hmm. To auto je vlastně o hodně větší. Jo, tak jsme si říkali. Co se týče rozměru mezi koly, mm-hmm, karoserie je širší, hlavně teda v té spodní části. Jasně. To samozřejmě má vliv jednak na to chování vozu, ale taky na aerodynamiku. Ti naši kolegové ze standardního vývoje vyvíjeli to auto, tak si na tom dali opravdu záležet, uh-huh, a vyrobili auto, které je vlastně nejlepší ve své kategorii. A oni už měli tu informaci toho, že to půjde i do... Ne, to, vůbec. To dělali jakoby pro sebe, respektive pro zákazníky, uh-huh, aby měli prostě hodně efektivní auto. Uh-huh. A ty sami lidi jsme vlastně mi oslovili, aby nám pomohli udělat to závodní auto. Jasně. A spoustu těch věcí, které oni navrhli, dokázali přenést tady a fungují i na tom závodním autě. Vy jste hlavně s tou váhou se dostali hodně nízko a máte takovou možnost, že si můžete teďka i rozvážet to auto, tak jak potřebujete, že? Je to tak, to auto vlastně podle těch pravidel, když závodí na závodech, tak musí mít nějakou minimální váhu. Uh-huh. A to je na tom závodníkovi, který to auto má, aby ho dovážil. My samozřejmě k tomu dáme díly, a kterým říkáme lyžiny, to jsou ochrany podvozku a ochrany karoserie. Jasně. Kde vlastně máme velkou lyžinu, která je pod motorem a převodovkou. To jsme mohli vidět u toho skeletu. Která vlastně jednak chrání, ale jednak taky je tak těžká, aby jsme se dostali na tu minimální váhu. Co se týká interiéru, tak teď ho můžeme vidět samozřejmě celý nastrojený. A těch prvků je tu i tak spousta. A tady můžeme vidět ten displej, o kterém jsme se bavili. Ano. Takže ho má pěkně vlastně po pravé ruce vždycky. A vlastně oba dva, to znamená i... Ano. I je to tak, protože některé ty funkce ovládá ten jezdec sám, uh-huh, a někdy požádá toho spolujezdce, aby mu něco udělal.
Jasně. Plus ten spolujezdec má ještě podlášku, na které má 3 tlačítka a typicky setření nějaké nečistoty nebo něčeho takového, nebo když začne pršet, on je ten, kdo zapíná ty stěrače třeba. Mm-hmm. Celkové závodění není jenom o autě, ale k tomu samozřejmě patří i zázemí a spousta dalších věcí. Ale tohle k tomu úplně patří. Co to tady máme? Já bych řekl, že patří, protože tohle je Škoda 200 RS. Mm-hmm. A je to vlastně první škodovka, kde bylo použito té zkratky RS, Rally Sport. Jasně. A dneska jsme tady na představení té nejnovější škodovky, té Fabie RS Rally 2. Takže tohle je vlastně úplně taková ta matka toho ano. všeho. Tohle je to nejstarší a tamto je to nejnovější. Já jsem slyšel takovou informaci, že se v ní dneska možná i svezem, takže jsem na to dost vědavý. Ale můžete porovnat, kam se ten vývoj dostal za těch. Já si myslím, že tam bude dost rapidní rozdíl. Ale já si myslím, že zážitek to bude hodně podobný. Jo? No, jakože vás to bude bavit. Jsem na to zvědavý. Zase tohle, víš, tohle auto bude mít v sobě takovou tu historii a tu duši, že to z toho fakt prostě všechno ucítíš. Tam to už podle mě bude totálně řízená střela, která pojede úplně nesmyslně a funkčně. Uvidíš. Uvidíme. Každopádně Škoda Motorsport poskytuje svým zákazníkům i kompletní servis, co se týká dílů a veškerého nějakého supportu. Je to tak. Vlastně my jsme se před několika lety přestali zabývat tím naším závoděním a začali jsme se zabývat opravdu tou podporou těch zákazníků. Uh-huh. Jedna z věcí, která těm zákazníkům hodně pomáhá, je to, že my vezmeme takovýto kamion, naložíme ho náhradními díly a jedeme na nějaký důležitý závod. Uh-huh. A teďka ten zákazník, když má nějaký problém, tak může přijít a ten díl si koupit a použít ho na tom závodě. Už se nám mnohokrát stalo, že díky tady té službě ten zákazník byl schopen ten závod dojet. A vy máte nějakou mapu závodu, na kterých budete právě s tímhle kamionem, nebo jak to funguje pro ty zákazníky? Víceméně se snažíme objet ty závody, kde těch našich aut je co nejvíc, uh-huh. a to jsou zrovna závody VRC anebo ERC. Jasně. Na té pevninské Evropě. A je to vyloženě o náhradních dílech, nebo tam jede tým lidí, který je třeba schopný i pomoct s tím autem? Tady ten kamion je o náhradních dílech, ale na další závody, na tyhle závody posíláme partu lidí. To jsou buď motoroví inženýři, kteří jsou schopni vám zkontrolovat data, že vám motor dělá to, co má, v případě, jestli tam je nějaký problém, tak jak zasáhnout. Posíláme lidi ze zákaznického programu, kteří jsou schopni poradit, doporučit a tak dále. Posíláme car inženýry, kteří jsou zase schopni pomoct s nastavením toho auta, mají nějaký přehled o tom, jaký nastavení se na takových soutěžích používá. Uh-huh. Pokud ten jezdec specificky stěžuje na nějaké chování toho auta, tak zase dokáží poradit. Uh-huh. Dokáží poradit s výpočtem paliva, volbou pneumatik a tak dále. Jasně. A potom posíláme někdy i mechaniky, který pomáhají tomu, buď tomu jednotlivému týmu, anebo tak nějak obecně se snaží šířit rady a nějaký typ, jak s tím autem pracovat. Uh-huh. A pokud nejezdíte s kamionem, tak máte, byli jsme u vás na Motorsportu a máte tam spoustu regálů plných dílů, takže prostě klient si napíše, že má problém s jakýmkoliv dílem, zabalíte a okamžitě posíláte. Přesně tak. A člověk, a tak ty klienti už si to pak naloží do svých kamionů a vozí si to po svých závodech, nebo to použijí na repasy mezi závody. Uh-huh. Super. Já si myslím, že máme úplně všecko a za chvíli si můžeme jít projet. Tak jo, Honzo, děkuji ti moc krát. Díky. Doufám, že se uvidíme u nějakého dalšího videa. Díky.
Tomáši, to je, ty auta byly postaveny tři, dneska jsou dvě, jedno je v muzeu, to stojí dole na statku, to je to druhý, který já teda provozuju, občas tím takhle někde jedu na nějakou akci. Mně se líbí ta surovost toho auta, to je skvělé. No, tak 74. rok, že jo. To je bomba. Tam se spoustu věcí neřešilo, že jo. Jo. Hlavně to auto prostě fakt cítíte úplně. Ten rám teda vypadá dost randomně. No tak ono v těch 70. letech byl vlastně povinný jenom ten rám, co je za náma. Aha. A tohle to byla nepovinná věc, takže se to dělalo v podstatě z takových trubiček, co zrovna se našli na dílně, si myslím. No, jasný. A až někdy v těch 80. na začátku těch 80. let konečně byly ty klece předepsané z pořádných trubek. Ta surovost toho auta je skvělá. No, je to takový prostě přímočarý. Je to bomba, jo. Úplně. Je to úžasný a ta historie se musí udržovat a pěstovat. Přesně. Právě proto, aby bylo to povědomí a aby jsme si pak mohli užívat tamhle ty auta. Ale je to, já to úplně miluju, ten pocit toho starého auta prostě. Takže takhle. Super, děkuju moc krát. Nemáte zájem? So is it your first time in a rally car? Yeah, it's crazy. How was the red one? Huh? What's that? How was the red one? Very good. Yeah, I really like it. You feel a history, it's crazy. Oh yeah, yeah. Yeah. It's so authentic. Yeah, yeah. You ready? Yeah. Then we go. Protože jsme si pojeli do historie a pak jsme se pojeli na úplně brutálně moderní techniku a je tam vidět ten šílený kontrast. Ale Škoda 200 RS, úplný prvopočátek toho všeho, když jste si do toho sedli, tak vůbec ten feel a ta jízda v tom úplně skvěle. To auto na vás dýchalo, to auto na vás mluvilo, ta historie tam byla strašně moc cítit. A já jsem si to nejvíc užil, bylo to skvělé.
doufám, že se mi ještě někdy takový zážitek podaří. Potom jsme sedli do Škody Fabie RS Rally 2 a bylo to asi tak 8x rychlejší, přesné, technické a šílené. Jako nebál jsem se, protože nějakým způsobem se seděl a věděl jsem, co mám čekat. A vidíte, že se pořád směju a pořád jsem plný dojmu, protože ta jízda byla neskutečná. Byla ta teda delší a bylo to neuvěřitelné. Prostě jsme jeli, byla zatáčka a každý by čekal, že se prostě ubere trochu plynu, ale vůbec, ba naopak se ještě trošku přidalo a krásně se najelo do té zatáčky a šlo cítit, jak ta technologie a ty všechny nové věci a funkčnosti prostě fungují. Ten podvozek je dokonalý a byl to zase úplně jiný zážitek. Tedy dostali jsme dva skvělé zážitky, které jsou za mě úplně neporovnatelné, ale bylo to super. Bylo to super, já jsem strašně moc rád, že jsem mohl jet. A je skvělé, jak se motorsport posouvá dopředu, protože ty hranice se furt posouvají a já doufám, že to bude pořád se vyvíjet dál, dál a dál a bude to čím dál tím divočejší. Jsme sedli za volant Eniaku a úplně první otázka, která mě zajímá, je, jaký máte vy vztah k elektromobilitě a jestli byste si pořídili elektroauto, anebo jestli to není vůbec pro vás. Pište mi do komentářů pod tohle video. Co se mi strašně moc líbí na Eniaku, je to velké prostorné auto, zvenku futuristický vzhled, uvnitř interiér taky pěkně propracovaný, krásný, strašně mě baví zpracování toho interiéru, baví mě ten head-up display, baví mě ten obrovský display, který máme na středu, na té středové konzoli a je skvělé, že všechno mám prostě na dosah ruky. Ukazuje mi to dokonce na head-up display i teďka krajnic cesty, což je super, strašně mě to baví. Já se strašně zakládám na takovém tom pohledu a pocitu řidiče v autě, protože ten řidič v tom autě sedí celé dny, jezdí v tom dlouhé trasy a musí se tom cítit spokojeně. A musí se mu to líbit. To si myslím, že se tady nějakou rozhodně povedlo. Co tady máme za módy? Máme tady mod Eco, Comfort, Normal, Sport, Traction a Individual. Tak zapneme Sport. Uvidíme, co to umí. Samozřejmě tohle není sportovní auto, je to verze RS, ale neočekáváme od toho nějaké závodní a funkční věci na okruh. Tady to můžeme vyzkoušet, nacházíme se na bezpečném úseku. Tak jdeme na to. OK. Pokud byste chtěli, rozhodně si skočte za nějakým blízkým z vašich dealerů Škoda Auto a domluvte si s ním demo jízdu v Eniaku, protože je to za mě skvělé daily auto. Právě jsme vyměnili Eniaka za Octavii RS a máme ji pěkně zahřátou a hned jsme si tam zapli režim sport, protože se s ní chceme samozřejmě sportovněji projet. Zase Octavka je podle mě super v tom, že je to zlatý střed mezi sportovnější stylem jízdy a rodinným autem, které se dá prostě použít. Takže si myslím, že to je takový kompromis mezi dvěma světy. Každopádně to auto ve sportovním režimu se chová fajn, je stuhlý volant. Hlavně, co se mi líbí strašně moc, je to manuál tohle auto. A já jsem prostě z tomhle stará škola a mám rád prostě, když si tam ty kvality můžu dávat přesně podle sebe. Jinak, co se týká nějakých hlubších technických specifikací, tak všechno vám dáme do popisku tohohle videa, protože kdyby jsme měli úplně o každém autě říkat všechny různé technické specifikace, tak jsme tady nejspíš tak 14 dní v kuse, máme z toho celovečerní film.
Máme za sebou skvělý den plný historie a současných nových moderních aut. Bylo to skvělé, já jsem si to strašně moc užil. Doufám, že jste si to užili i vy a doufám, že se společně uvidíme u nějakého dalšího videa. Takže mějte se hezky a zatím čau!